Tak já jsem na zahradě a tohle chatička je moje soukromí. Tady trávím hodně času. Tady taky vedle ještě mám pokračování. Jo. Cítím se tady dobře. A tady u chatičku nám takhle krásně kvetou kytičky. Je to nádherný. Podívejte, jak je to krásný. No, žlutý. Žlutý, fialový. No, něco nádherného. Jsme rádi už, je to takhle tepličko. Margita Stehlíková.